Větoční velikonoce poznamenala pandemická opatření, lidé nemohli cestovat za svými nejbližšími napříč okresy a tak v řadě případů jako připomínku nejvýznamnějších křesťanských svátků využili pohlednice online České pošty. Během 11 předvelikonočních dnů poslali klienti 50 026 pohlednic online. Překonali tak 50 000 hranici a o 344 zaslaných pohlednic online překonali stejné období loňského roku. Pohlednice online funguje od roku 2015 a odesláno jich bylo téměř 3,7 milionů.